tady u nás, hore do 68. roku. To mě bylo akorát 18 let a hned jsem nastoupil kvůli tomu k hasičům. Mm-hmm. A jak dlouho to hořelo? 3 dny. 3 dny? Fuh. Jste dobří hasiči tedy. 3 dny. A já jsem ještě nebyl hasič. No tak to je tím, no, jasně, to je jednoznačně. Naši hasiči neměli vystříkačce benzín, někdo jim ho zebral do motorky.